zdravím. U dalšího videa, tentokrát ze zahrádky. Toto video bude jakoby poskládaný od jara až do léta. A z jednoho prostého důvodu. Manželka, Eliška maminka, nám koupila semínka na květinovou louku. Ten celý balíček má, nebo je tam napsáno, že to je na 25 metrů čtverečních, tak jsme se tady vytýčili takové kolíčky, no, kde to prostě budeme rejpat. A budeme to dělat z jednoho prostého důvodu, protože tadyhle ta louka je nevyužitá. Pro zvířátka seno kupujeme, takže sušit tady těch pár metrů čtverečních nemá význam. A tak jsme se prostě rozhodli nějak jinak to využít, aby jsme pak příště neměli takovou práci s tím sekáním a sušením, který je vlastně stejně zbytečný. Takže si uděláme květinovou louku. A začneme tím, že máme půlku března a teď potřebujeme tady zrejpat tady prostě, kde rostla tráva. Je to teda dřina, to vám můžu říct, že prostě rejpat drny. Jo, to jako, to je fakt jakoby zážitek, jo. Takže se to snažíme takhle prostě všechno otočit. Jo, ale jak říkám, je to práce velká, určitě to nestihneme za jedno odpoledne. Jo. Takhle by byl nějaký traktůrek, bylo by to asi snazší. My ho nemáme, my máme ruce, takže tak tímhle způsobem to chceme otočit. Pak samozřejmě budeme muset tu zem trošičku rozhrabat, udělat tady nějaký jakoby odplvelený záhonek. Možná prostě budeme muset sáhnout i k nějaké chemii, to znamená k nějakému randapu, aby jsme to, co nám tady začne pomalinku vyrůstat, aby jsme zlikvidovali, protože určitě bude trošičku, byl by problém, byla by to práce neskutečná, každý ten trn zbavovat veškerých kořínků, to je úplně nemyslitelná práce. Takže uvidíme, no. Takže v každém případě, teď máme dneska tuším 19. března jo. Roku 2022. Začínáme rejpat. Nevím, kdy to prostě bude hotový, jestli zítra, pozítří, nevím, to nevadí. Máme na to spoustu času, 25 metrů čtverečních a až bude vlastně hotovo, až to bude zrejpaný, tak teprve budeme přemýšlet, jestli už rovnou to hráběma uhrabat, nebo to necháte vyschnout. Máte i pár dní být bez deště, jenom prostě čistý sluníčko. Samozřejmě v noci padá rosa, protože v noci bývá chlad. Jo, teď v tom březnu, takže uvidíme, jak to bude se vyvíjet. Poznáme to velice snadno, že jo, jestli nám tady okolo poroste tráva a tady ne. Takže od toho všeho se to bude odvíjet. Takže, teď se s váma loučím. Teď pro začátek se na pár dní asi neuvidíme, i když u vás to bude v zápětí, že jo? Ale my kameru brát do ruky nebudeme pár dní, takže jakmile to bude zrejpaný, bude rozhodnuto, jak pokračovat dál, tak se zase pozvu. Samozřejmě vy to uvidíte okamžitě. Políčko mám zoraný. Koukněte, jak to vypadá. Drny otočený vzhůru nohama. Byla to fuška, to jako přiznávám. Ale tohoto člověka prostě musí bavit. To není prostě tak, že by člověk si řekl, udělám to a po 5 minutách to vzdal, protože je to fakt dřina. Jo? Takže je to o takovém tom zaujetí pro tuhle tu, nebo pro ten výsledek, tak hlavně co z toho bude, že jo. To se budeme vykládat, všechny věci děláme s nějakým cílem, jo, takže o tom je to, aby nás to trošičku bavilo. Tak a co dál? Takže takhle to máme otočený, krásně vidět, je sluníčko, teplo, na to, že máme konec března. Takže tím, jak jsme to otočili, tak i ty kořínky budou krásně zasychat, aby jsme to měli zbavený plevelů, nebo spíš té trávy, která tady normálně potom vyroste. A aby jsme tomu pomohli ještě víc, tak teď vezmu motiku a všechny ty drny takhle tímhle tím způsobem rozbiju.
aby jsme obnažili ještě víc ty kořeny. A aby nám to všechno, nebo ne, to všechno stejně nepůjde, ale většina, aby nám prostě zaschla těch kořenů. A to je otázka potom třeba i jednoho dne, jo? Protože ono fakt, když je takhle sucho, tak to jako když sušíte trávu, že jo? Děláte se, no, tak je to prostě úplně před očima zasychá. A ta tráva prostě po pár hodinách na tom sluníčku opravdu zaschne a ztratí prostě jakoby životaschopnost, nebo jak to mám říct. Takže teď se do toho jdu pustit, rozkopu to, co to půjde, potom samozřejmě ještě uhrabu hráběma a potom nějak na večer bych to chtěl zasadit, až bude sluníčko dole, až bude prostě chladnějš. A to z jednoho prostého důvodu, protože to ještě samozřejmě chci pokropit vodou. Budu to kropit vodou ze studny, která ta voda je studená, takže aby ty teploty byly přibližně stejný, že jo. Nemůžeme na rozpálenou zem nasypat semínka a zalejit to ledovou vodou, jo, ze studny, takže to by nám asi pak nic nevyrostlo, nebo možná jo, ale špatně, prostě ne. Tak se to nedělá. Jo, i když člověk zalívá záhony, tak aby ta teplota té země a té vody byla přibližně stejná, aspoň přibližně. Jdu na to, čekáme zase několika hodinová práce, ale už se těším na výsledek. Ten výsledek samozřejmě poznám až za několik týdnů, jestli se to povedlo nebo nepovedlo. Když nic, tak aspoň jsem se nenudil. Neuvěřitelné se stalo skutkem. Koukněte, co jsem tady objevil. Je tady nějaký špagánek, řetízek nebo co to je, ani nevím. Janí, prosím tě, pojď sem, hele. Vypadá nějaký řetízek. Můžu to zkusit vyndat, tadyhle, tak jsem to tady rovnal, tadyhle. Jo, aha. No jo. Co to je? No, ale nějaký bláto jenom. To je nějaký přívěsek. Hodiny nějaký. Budík. No jo. To je hezký. Pěkný. No, tak teď nevím, co s tím, ty jo. Hlásit, nehlásit. No, já nevím. No, podívejte se na to. Jdete si dělat záhon a co objevíte, no. To je paráda. Nebo paráda, nevím, no. Teď nevím, zveřejňovat to, nezveřejňovat to. To má cenu, nemá to hodnotu nějakou. A je to nějakého mědi, nebo z čeho to je, nebo? No, takhle nepoznám. A ten řetízek vypadá, že by mohl být ze zlata. Stříbrnej, ten přívěsek, možná. A řetízek je žlutej, ne? Nebo není žlutej? Ten je žlutej. No. Tak jo, tak to asi detektor kovu. Zkusí to tady projít celý. Tyva, no tak vidíte, já tady dělám kytičky a tohleto se tady stane, no. Tak to... Já prostě nemám slova, nevím, co k tomu mám říct, no. Ještě zbohatneš. No jo. Jak, možná, jak jsem říkal, že když se kytičky nechytnou, že aspoň se nebudu nudit, tak možná už jsem vyhrál teď. Zjistit, jakou to má cenu, jestli ještě najdeme něco jiného. No, nevím, jestli vám to povím, jestli to zveřejníme, to asi až s odstupem času, až se dozvíme, co a jak. Tak, jdu pokračovat a se na to zvědavej teda. Tak, nadešel čas sázení. Semínka jsem si takhle vysypal do té mističky. Snad se nám to podaří rozhodit tak nějak, aby to bylo prostě jakoby všude stejnoměrně, uvidíme. Co se týká posledního vstupu, kdy jsem tady připravoval tu zem, tu hlínu, co jsme tam našli, ten poklad, už se k tomu vracet nebudu, prostě našli a hodnoty nebo tohleto, na to se mi neptejte, už prostě na tohleto reagovat nebudu, to jenom mám na vysvětlenou. Tak, v první řadě budeme se muset vyhnat ty kocoury, podívejte, co nám tady dělají, jak se tady hrajou. Macoure, co tady děláš? No, s mycinou. Tady budeme sázet.
Tak kuš, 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 jděte, jděte. Co jste si to usmysleli tady? Tak už, jděte, jděte, jdeme, jdeme. Šup, mici, neutíkej, utíkej, šup. Tak já jdu na to, takže budu tady prostě takhle chodit a budu se snažit, abych to měl tak nějak stejnoměrně, takže uvidíme. Radši za začátku to šínku míň, aby mě zbylo. A když bude nejhůř, tak samozřejmě to můžeme vzít ještě jednou, že jo? Ale dávat fakt bacha, aby se pak nestalo, že budu mít málo. Tak, zase pojdu kousek. No jinak je krásně vidět, jak nám to tady jakoby zasklo. Jo, jak prostě ty kořínky už jsou suchý na tom sluníčku, jo, takže tohle už nám žádná tráva nevyroste, takže uvidíme, no. Tak jo, já to tady jdu rozházet a potom to samozřejmě musíme pořádně, řádně pokropit vodou, jak jsem říkal předtím, tak chci to dělat až teď na večer, protože bylo odpoledne celku hezky, teploučko, ta země vyhřátá a nechci, aby se míchaly teploty, takže tu studenou vodu z té studny tam budu dávat až teď na večer. Tak, začínáme zalívat. Chci to hodně, hodně prolejt, abych to zítra nemusel zalívat, protože zase má být hezky a být teplo. A snažím se trošičku tu vodu rozprášit, aby to nepadalo v nějakých velkých kusech, aby to bylo takový stejnoměrný a aby to někde nezaduselo a někde to nebylo. To tam dělalo prostě dí na ty nakypřenej zemi, no. Tak jo, takže také to zalejeme a jakmile uvidíme, že nám rostou první, nebo že nám to začalo klíčit, že nám to začíná něco růst, tak samozřejmě vezmeme kameru do ruky a všechno vám to teda ukážem. Jsme na to teda mozlejškou moc vědaví, no snad ta práce nebyla zbytečná. Vlastně už nebyla, to už víme teď. Tak jo, takže se budu těšit, až se zase budu moct ozvat, jak nám to tady pokračuje. Tak se podívejte, jak nám to vyrostlo. Půlka červná. Ještě teda to není úplně rozkvetlý, tak jak by mělo být. Ještě tady spousta poupátek, ani kytíček, které ještě rozkvetly, nejsou vidět, ale podívejte se, co to tady všechno je. Hlavně toho hmyzu, co to přilákalo. Jo, nějaký pestřenky nebo co, čmeláček. Já se v tom hmyzu teda nevyznám. Nevyznám se ani tady v tom, co mi to tady roste. Tadyhle chrpu samozřejmě poznáme, to je jasný. Poznáme i vlčí mák. A to tak asi bude všechno. Jo, je tady toho velká spousta. Různý prostě květy. Jo, tadyhle něco hezkýho, žlutýho. Tamhle taky. Jestli to je vidět na tu dálku, nevím. Jo. Prostě nádhera, jo. Takže také to vypadá. Zhruba dva měsíce po, nebo už, jo, dva měsíce po výsevu. Nádhera. Opravdu koukněte. Toho hmyzu, co tu je, jo. A to ještě vlastně odpoledne se k tomu přidávají motýly. Jo, viděl jsem tady soumračníka, nějakýho modráska, jo, potom babočka tady byla, takže jako tohle to je prostě ráj, no. Koukněte, jak je to osypaný, ale. A právě proto, že se tady, že to vlastně navštívuje taková kvanta hmyzů, tak jsem se nechal inspirovat a tomu hmyzu jsem vyrobil takovej, říkají tomu, hmyzí hotel. A je tady. Koukněte na to.
Jsou to prostě jenom nějaký rákosový dutinky, vyvrtaný díry do dřeva. A jsem tady tvrdý jasán, půjdete úplně, se mi tam zalomil vrták. A to spíš bude mojí nešikovností. Ale hlavně, co bych vám chtěl říct, podívejte se, tady už prostě byla návštěva, tady už si zalepila díru nějaká vosíčka nebo prstřenka, nevím, co to bylo. Tadyhle taky v té dutince je to vidět, jo. Tady taky jsem je pozoroval. Takže on si ten hmyz svoje místečko tady najde. Jo. Tohle to, a teď jsem, ono je dneska teď hodně ráno, je asi půl osmí nebo tak nějak, ale jinak za chvilinku tohle to krásně rozkvete, je to nádherný, krásně otevřený. Tamhle možná už se to malinko otvírá. Ale ještě to úplně není ono, jo. Něco podobného jsem tady taky někde viděl, takový červený. Nevím, netuším, kde to teď by mohlo být. Tadyhle už to vidím. To je něco podobného, ale co to je, to prostě netuším. Jo, je to prostě pastva pro oči, pastva pro hmyz. Jo, ale ty barvičky. Samozřejmě mezi tím zůstalo ještě spousta té původní trávy, jak jsem to jenom otáčel, že jo. Já jsem s tím nýho nedělal, to dá rozum, ale krásně to doplňuje, možná je to jedině dobře, že mezi tím je taky trošičku něco jiného. Jinak tyhle ty rostlinky netuším odkud pocházejí, samozřejmě když vynechám chrpu a mák, že jo, to je jasný, protože tyhle ty jsem v životě v přírodě neviděl, ani tam ty žlutý, jo. Nebo na to štáme to vypadá jak nějaká koprtina, nebo co to je, netuším. Jsou to nějaký vyšlechtěný, nebo to žije prostě někde jinde, nevím. Ani nevím, co to udělá, až vlastně bude příští sezona, příští rok, jo. Jestli to, nakolik to znova vyroste, no. To nemám nejmenšího zdání. Ale v každém případě ten pytlík na těch 25 metrů čtvereční, nebo kolik už to bylo, už si nepamatuju přesně, tak vyšlo na nějakých 150 korun, no, takže i kdyby nic, tak se to nechá znova osít a je to opravdu hezký, no. Mám z toho velkou radost, samozřejmě nebudu zastírat, že mám radost i z té přípravy samotný, když se ta louka nebo louka ten trávník prostě připravoval z toho nálezu. To taky potěšilo. Tak jo, doufám, že se vám to líbí tak jako mě. Ono ještě tady u toho máku je samozřejmě spousta poupa, takže ono to pak bude ještě daleko červenější. No ty chrpy taky, no, podívejte se, zatím vykvetla tadyhle jedna, ale těch poupat okolo co je, takže to pokvete ještě několik týdnů, jo. Takže za takovýhle nápad jsem strašně rád, moc se mi to líbí. Doufám, že i vám. Pokud jsem vás trošku inspiroval, neváhejte. A příští jaro se do toho puste, budete z toho mít takovouhle radost. Nebo doufám teda, jako já, no. Tak jo, mějte se moc fajn, nezapomeňte pro hmyz udělat i ten včelí, hmyzí hotel, návod najdete na internetu, nic na tom není, sice zabere to celý den, protože opravdu se musí dojet krákosí, tam nazbírat dutiny, nastřihat je, jo, tak aby to bylo správně, ale výsledek za to určitě teda stojí, no. Tak a já tady každý ráno prostě takhle chodím, koukám na ten hmyz, protože nejvíc, jo, tady právě dopoledne, nejvíc po ránu, jo. Potom odpoledne už to není takový, ale odpoledne zase převládají ti motýly, jo, takže
Možná je slyšet i jak to tady bzučí. No vidíte, já bych takhle vydržel prostě pořád, no. Tak jo, takže se mějte a přeju všem hodně zdarů a ať se vám daří.